den. Jmenuji se Petr Bajza. To jsem já. Ale teď jsem o hodně větší, jelikož na podzim půjdu do 4. třídy. A to jsou naši. S bráchou Láďou, jenž se učí na příručího až v Teplicích, aby se procvičil v němčině. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeněk, Kemling Eda a Pepek Zilvar z Chudobince. My hoši, co spolu chodíme, prožíváme všelijaká dobrodružství. Jestli chcete, tak pojďte s námi. Tak tady v tom tmavém obchůdku tady byla cukrárna. A tamhle nalevo, tam byl náš koloniál, tadyhle. Tak tady to je brána do našeho domku. Je. No tady my jsme se nahráli teda. To je takový smutný to tady vidět tak na podlouhý době. No co, my jsme se tady s panem Navrátilem a paní Veškrnovou nahráli. Toto bylo za těch Bajzů mnohem hezčí tady. Proměnil ne v Chudobinec, ale v palác. Asi vyhráli ve sportce nebo v něčem takovým, protože to krásně předělali. Co to máš na sobě? Co blbnete? Tyhle gatě. Vypučil fotr, abych prej nepladil masteru. Teď jsem proti Bajzovi frajer. Mám lepší palác. No tak tady v tom baráku jsem bydlel já. Akorát, že v té době vypadal úplně jinak, protože před ním byla postavená kulisa. No a tady ten asfalt, jak je, tak ten se vždycky posypal pískem, aby nebylo vidět, že je to asfalt. Svatý Florianku, velice jsem zřešil, jelikož jsem vosy utiskoval. Začeš si mě spravedlivě potrestal. No, vypadalo to trochu líp teda, tenkrát. Uctivá poklona, pane Bajza. Uctivá poklona. Ale já opravdu, když se podívám třeba na ten dům těch Bajzů, tak tam vidím tu výlohu jejich a ty věci prostě, protože pro mě je tohle to město městem, kde bylo nás pět, se opravdu jako žilo, tak nějak, abych to řekl. Takže pro mě je Kouřím městem, bylo nás pět a ne tím, co tady dneska vidím. Nikdo z mých kamarádů už mi neřekne jinak než Bajzo. Nikdo už mi neřekne Adama, všichni mi říkají jenom Bajzo a ve škole to samý úplně. Člověče, a kolikrát se mi stane, že mi člověk hodí pětku? No, no zaplatí panáka, víš? Říkaj, ty jsi chudák. Na, tu máš. Kluci, já jsem tady taky. A na ně. Hele, tamhle oťásek. Někdo běží. Nazdar, oťásku. Ahoj. Tak jak je? Jde to. Co ve škole? Super. Nic moc. No a co ženy? Tak co? Oťásku, ocásku. Jaký to bylo? Obrovský zrušení. Tam mě strašně mě tam vadily ty věty. To je ale zrušil. To jsem, neměl jsem to prostě rád. A když to po mně lidi třeba někde na Staromáku chtěli, tak prostě to jsem ty věty nesnášel. Tohle tu konkrétní větu. No, to bylo obrovský zrušo, co? Kdyby ses nepodělal, tak jsme mohli porazit na hlavu. Jo, nech toho. Nehajte se a pojďte radši helpnout. Nejvíc teda po mně chtěli dvě věci, což byl můj autogram a telefon tady Adam. No, jako... Půlka školy. Přišel nádherný dopis teda, kde 14-letá divačka se do mě beznadějně zamilovala. Opravdu psala mi, že mě vyloženě žere, že mě miluje, ale kdybych jí prostě nemohl napsat z nějakých důvodů, abych jí aspoň poskytl adresu na toho Adama Nováka. Já jsem napsal taky takovýhle dopis, přesně stejný, akorát, že mi teda napsala, že mě žere, ale chtěla napsat adresu na Nováka. No. Já jsem dostal taky, ne,
Nějaká holka mě potkala a ptala se mě jako na Adamovo číslo. A vůbec jako takhle, když někam přijdu, tak prostě... A vy jste je rozdávali nebo ne? Samozřejmě jako... No, tak mě teda nikdo nic nenapsal. Nevím, jestli jsem byl tak neoblíbený nebo... Já jsem jako starosta. A já bádám vás v pořádku. Teda, Kemlinku, že se nestydíš. Já jsem se dostal do tohoto filmu díky tátovi, který četl knížku od pana Poláčka. Bylo nás pět, velice se mu líbila a četl shodou okolností inzerát, že se hledají kluci kolem 10 let do filmu. A říkal, že bych se měl zkusit, no jenomže já jsem moc nechtěl, nechtěl jsem šaškovat před kamerou. No a byl jsem tam prakticky dotáhnut proti své vůli. Tak a už jsem tady. Tak a tohle je moje pracovna. To víte, v 21 letech člověk musí pracovat. Musí pomoct tatínkovi v podnikání. Tak a tohle je můj úřad. Tak mě je teďka 18 let. A na jaře budu maturovat. Potom bych chtěl asi jít na FAMU na režii, protože nějak v poslední době jsem se začal takhle o natáčení ještě víc zajímat z té druhé strany, než jako herec. Já nemám moc zatím cíl v životě nějaký, jako něco za čím bych šel. Takže prostě se usmívat, no, na svět. Tak tohle je můj pokojíček. Tady mám, tam je Wilhelm Tell, který symbolizuje znak svobody, tady je přední deska knížky Základy u nás, která symbolizuje to přátelství, mír, svobodu a porozumění. No a tady jsou indiánský znaky měsíců. Adame, chceš ten čaj? Jo. Tohle jsou Adamovy obrázky. Takhle krásně maluje, protože je na Umprumce. No, Adame, co děláš na Umprumce? No, já se připravuju teďka na vysokou školu na Damu na scénografii. Já jsem teďka prvním rokem na konzervatoři obor herectví a k tomu jsem se dostala vlastně ne kvůli tomu natáčení, ale kvůli zkoušení v divadle, kde jsme před rokem zkoušeli revizora, kde hraju starostovou dceru. A tak protože jsem se do toho nějak dostala, tak jsem se přihlásila na zkoušky a povedli se mi, já jsem tam. Adam taky hraje v divadle vlastně. Ademe, pochlup se. No tak já teďka v současnosti hraju v Rokoku. Tam hraju Romea a pak hraju ještě v představení revizora a měli jsme teďka Dernieru, tajný deník Adriána Krtka. No, tak to je teďka asi úplně všechno, no. Teďka, kudy já procházím, tak tady se odehrávala asi nejzamilovanější scéna z celého filmu, kde já jsem tady šel s mojí sestrou, s tou Evičkou Svobodovou. A to už byl závěr celého filmu. Kdybychom se tady na konci chytili za ruce, tak to bylo asi takový úplně nejzamilovanější. Ty jsi, Péťo, stejně ze všech nejchytřejší. My tady jdeme a já jí vyprávím, co jsem všechno v té Indii viděl při té nemoci. A tam byla potom poslední scéna, kde já jí musím najít v tom harému mezi 12 stejnýma holkama. A ona se mě vyptávala... A jak jsi mě vlastně v té Indii poznal, Péťo? Poznal bych tě i se zavřenýma očima. Protože krásně voníš vanilkou. Je taky vlastně strašně zajímavý, že my jsme s Adamem sourozenci a nejen to natáčení, ale i v divadle spolu hrajeme a ještě v nějakých menších roličkách jsme spolu hráli a většinou hrajeme většinu vždycky milence.
A při tom natáčení bylo nás pět, se ke mně choval Adam hrozně, jak byl o 2 roky starší, mě v té době bylo 10, 11. Adamovi vlastně už 14, tak byl takový ke mně hrozně velký ochránce. A já myslím, že to bylo příjemné tím, že to byl bratr, že jsme vlastně k sobě neměli žádný předsudky nebo... Když jsme začali natáčet to Bylo nás pět, tak já jsem tam byl z těch huků vlastně nejmladší. Bylo mi mezi těmi 8 a 9 lety, ale všichni mě brali, že mi bylo 12 a 13. Ale teď, když je to po těch 5 nebo 6 letech, tak se musím přiznat, že se mi občas stejskalo. Brečel jsem, ale člověk se nemůže k takovému přiznat věcem hned ze začátku. Ono tam snad ještě pořád? Onza! Onza! Svatá Maria, Matko Boží, prosím tě Ježíši, udělej zázrak. Já nejsem jako takový ten věřící, jako pravidelně chodící do kostela, nebo že bych byl katolík nebo něco takového, ale asi v něco člověk věřit musí, že jo. Že jinak já nevím, jak by to asi nešlo, no. Takže v něco, jako věřící jsem, ale asi ne v tom slova smyslu, který je běžně používaný. Amen. Já nenávidím vejšky, já z nich mám velkou hrůzu a mám klaustrofobii. Jakmile mám pod sebou třeba 30 metrů, tak se mi udělá úplně na zvracení. Byl jsem na takhle tenkém ocelovém lanku, který udrželo v tahu asi 90 kilo, řekli nakonec mi ty kaskadéři. To bylo hodně nepříjemné pro mě tady tohle. Překvapilo mě množství lidí a hlavně spousta věcí, které se museli okolo toho zařídit. Už jenom zajišťování dopravy, aby tam nejezdily auta, čekání, až přeletí letadlo, nebo na druhou stranu zase vytvoření všech interiérů ve studiích. To jsou hromné hodiny práce, které vlastně ani nikdo neocení. Že potom v tom filmu vlastně je vidět pár lidí, v titulkách si člověk všimne několika jmen, ale přitom nebýt těch 20, možná 30 lidí toho týmu, tak z toho vlastně nikdy nebude taková věc, jaká z toho nakonec je. No a tak to možná je se spoustou věcí v životě, že vlastně se na tom podíví vždycky kolektiv a celek a potom se to tak nějak vyvíjí, že to je, pak má člověk dojem, že jde jenom o jednotlivce a přitom je zatím spousta lidí. Sláva ti, synu vlasti! Díky, strážce pořádku! A nezapomeňte v té Indii dát každému slušné pozdravení. Aby na vás Indové nepoznali, jaký jste neřádí. Každý člověk by měl mít určitě jednoho přítele, minimálně. Protože to je člověk, na kterého by se měl za každých okolností spolehnout. No a na druhou stranu zase ten přítel by se měl dokázat spolehnout, hlavně moc, na toho druhého. Je to něco jako důvěra. Kamarádství, důvěra, to je složitý, protože velmi dobře je to vidět v tom seriálu, protože Poláček to popisuje velmi dobře. V té době to asi tak možná bylo, to já nevím. Ale těch pět kluků, který při sobě drželi zuby nechty, dělali průšvihy a podrželi se a důvěra tam byla velká. Když to v normálním životě to není. Není, já můžu to říct podle své zkušenosti 21 let. 21 let jsem tady na světě a nemám kamaráda, kterýmu bych dal důvěru. Nemám. Je to smutný, ale je to tak. Člověku nebo každému člověku prostě nestačí jenom přátelství v rodině nebo v příbuzných, ale potřebuje i porozumění od někoho ve své kategorii, ve svých letech. A ono, když je člověk mezi těma 12 až 18 lety, tak to není moc jednoduchý si s někým dobře porozumět. Ale na tom natáčení to šlo, i když jsem byl mladší, tak s těma ostatníma hercema se toho mluvit, jo.
Nejsi spravedlivý, Bajzo. Řekni si svýmu tatínkovi, ať ti taky kolo koupí. Když jsme natáčeli jednu scénu, tak já jsem odjížděla na kole s Antonínem Bejvalem a dělala jsem takový naschvál Adamovi. Adam hrál vlastně hrozně ublíženo, hrozně smutno, bylo mu to strašně líto, že jsem neodjížděla s ním na kole. On to zahrál tak krásně, že mě ho pak bylo taky hrozně moc líto a chtělo se mi skoro brečet. No to já jsem tam měla něco podobného, právě když tam umřel pan Feist, tak to bylo hodně smutné teda pro mě. Já jsem vám dokonce i při té scéně brečel. Tak už to na světě chodí. Já vím. Ale já si teď si uvědomuji, že když jsem se pak koukala na celý ten seriál, tak se mi chtělo brečet mnohem víckrát. Ne! Kdo lže, ten krade. Do pekla se hrabe. Na hrubý pytel hrubá zába. Tím víc se dožita tříská, tím víc se zrní sype. Proutek, ten musí ohýbat, dokávat je mladej. Na natáčení mě asi nejvíc bavilo nebo potěšilo, že jsem nemusel do školy. Promiň, Alberte. Majíza, jo? Ne, pane Jirzáku. Tohle natáčení opravdu moc dalo. Protože pan Pecha mě naučil takový trik. Pochválen pán Ježíš Kristus. Až na věky. Já se hned odmodlím, důstojný pane. Válen Pajštus. Když prostě byl závěr natáčení, tak jsem byl hodně smutný. Hodně smutný, protože nejenom, že by se člověk ulil z té školy, ale chyběly mi ty lidi, chyběl mi ten zruch okolo, akce a ticho a poběžíme tamhle odsud támhlenc a tady bude ten průšvih a lidi se bavili se mnou jinak, prostě jinak se ke mně chovali. Prostě bylo to něco krásného. Pak to najednou skončilo. A bylo mi, trošku mi to tady u toho srdce sevřelo, že to není, no. To je přesně ono, člověk něco ochutná a pak to chce furt.